Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa a v dnešním videu vám ukážu, co se stalo včera a nakonec všechno teda platí, všechny ty živé vysílání a tak dále. Teď jsem akorát dotočil, no to uvidíte, dneska to vyjde, ale pro vás to bude už skoro, no, nějaký ty 3-4 dny už to pro vás bude. Takže za chvilku se těšte na holky, jenom holky, já tam budu se... No, to je jedno. A uvidíte teda to překvápko, kdo tam teda všechno bude, uvidíte. A no, chtěl bych vám říct, že prostě od teďka to jsou sestříhaný, editovaný vlogy, takže se máte na co těšit. A my se pomalu, my s babičkou jdeme ještě do lesa. Pak jde se u babičky, protože... tam mám vlastně i zubaře, který měl už má 14 dní. 14 dní dovolenou. Takže opět nic, tak jsme se s dědou aspoň udělali takový výlet do Lidlu a tak dále, žádná splacená propagace, do lékárny a do knihovny. Knihovna byla otevřena, ale lékárna byla taky zavřená, zase dovolená. Takže smůla, máme dneska prostě smůlu. Takže my jdeme do lesa, pak se jdu na obědvat a kolem druhý by měli pro mě přijet holky. No, každopádně tam jde mamka a uvidíte dál. Já vám nebudu ukazovat, uvidíte na koncertě a uvidíte cestu. Každopádně, jelikož to je víkendový vlog, tak bude strašně dlouhý, protože v sobotu jedeme, po co už vy jste viděli, že já jedu prostě, pardon, jste viděli to video, kolik mám dovolený, tak jestli si to pamatujete, tak správně mě teď čeká zrcadlová koza týden v Turnově, penzion u vody s Áďou a s babičkou tady a se mnou samozřejmě. Takže vám natočím úplně všechno, uvidíte i room tour a tak dále a tak dále. Takže se máte na co těšit, takže to bude fakt nejdelší víkendový vlog, co kdy byl. A taky už je to skoro 10. víkendový vlog. Takže se těšte určitě na délku. V neděli budeme ještě někde doma zalezný, protože bude nějakých 35 stupňů tam. I když tam je to trošku vejš, tak tam by mohlo být trošku míň. Než, no, nikdo neví. No, takže... Takže se těším a až přijdeme z lesa, tak vám povím, co se včera stalo. Protože tomu fakt neuvěříte. Ukážu vám i fotky. Takže pro vás to bude ani ne vteřina, pro mě asi hoďka. Tak my se za chvilku vidíme. Čus. Jo, a dejte like na tohle video, protože tohle, až to uvidíte, tak to bude potřebovat hodně rozdejchat. Hlavně moje mamka. A ještě s tím autem dneska pojedeme do Ústí na to ústecké léto, na těch 5 koncertů. Takže jo, to bude trošku těžký, ale doufejme, že to zvládneme. Takže jo. Dejte like. Čau. Litvínovský výhled. Sídliště. Nádhera. Bože můj. Tam možná něco uvidíte. A jak chci ten pravý výhled. Ach jo. Tady. Možná. Jo. Trošku lepší. Tam někde máme Chomutov. Teď tam je Líský. Tam někde. Počkat, podíváme se ještě tady na jednu. Wow, kopec dolů. Jejda. Ach jo, ty lidi. Hele, další baterka. No, autobus mi tady projede, to víš, že jo? Ty krásu, tak tam. Ty krásu, podívejte se. No, do prkvančit. A já tady chodím po takovýhle úzký. Oh, tady někdo měl party. No, a nic jsem si nepomohl. Tak půjdeme tady za babičkou. No, tady možná trošku. Hej, fakt nic. To je bída. Jo, tam trošku něco vidíte. To je, ale to je příšerný. Tady v Litvínově u sídliště. Jezdí tady auta, ty krásu, podívejte. Zase auto, už jsem tady u silnice. Tak nic, za chvilku jsme doma, tak vám povím co a jak. Tak zatím čus. Tak jo lidi, máme tady, když tady trošku slyšíte ozvěnu, ano, mám trošku přivřeno, takže možná trošku bude ozvěna, ale já si myslím, že to vůbec nevadí.
Dobře, povím vám teda, co se stalo včera. Bude to takový hodně rychlý, doufejme, že to pochopíte. Mamka přišla, nebo prostě byla s kamarádkou doma a prostě na kafíčku, chápete, prostě holky. A prostě zavolal a prostě jelo auto stříbrný a nabouralo to do mamky jako světla. Uvidíte, tady je za chvilku fotku. No a každopádně, takže to auto jelo a ujelo z toho místa. Vybrej. Prostě se vycouvalo. Akorát jsem nepochopil, vy to uvidíte za chvilku i na tom autě, na tom druhém autě, co mi mamka posílala. A tam vám to taky ukážu, že tam skoro žádná škoda nebyla. A z druhé strany je to blbost, protože tam byla jako, on by mohl jako najet a pak se jako takhle otočit, jenže proč by tam najížděl popředu? Nechápu, protože na té straně, na tam té straně prostě je slepá ulice a tam odsud se přijíždí z parkoviště, protože my jsme skoro u kraje té slepé ulice, takže kdyby si tam takhle nadjel dopředu, to ještě chápu. Ale proč by jel popředu, když jede, tak může takhle zacouvat a takhle vjet, jenže na té straně nic nejde vidět. Tam má jen malou škrábnutí, jenže mám se to promáč úplně. Takže prostě ujel. Mamka mi to nějak vysvětlovala, nevím, jestli vám to pochopím, ale prostě kamarádky, kamarádka má manžela a manžel bydlí jinde a manželka bydlí jinde. Manžel bydlí blíž na té Krušnohorské, kde bydlíme. Takže tam viděl. Slyšel to, napsal to manželce, že tohle teď na parku ještě u nás byla bouračka nebo jako to a auto ujelo. Tak to napsala, prostě oni se nějak teď bavili s tou kamarádkou. No a ta kamarádka, jakož mamka k ní, k té kamarádce jezdí, tak to tak věděla, či je to auto. No tak hned mamce prostě řekla, že hele, manžel mi teď napsal, že to, tak já jdu s ním řešit tu bouračku. No a ona se jí zeptala prostě tý mamky kamarádky, se prostě zeptala, já jsem strašně, se prostě zeptala, jaký je to auto, že na Krušnohorský si tomu toho že to prostě zajímalo, no tak věděla, že to je mamky. Tak jí hned zavolala, mamka to vůbec neslyšela, protože my máme obývák s týkam jako tam. Jenže to byla jiná kamarádka, ta, co byla na kafičku, to byla úplně jiná, jasný? Jen abyste pochopili, že to je jinak. Takže my máme obývák na druhé straně a já mám pokojíček a ložnici máme přece víc k tomu parkovišti, takže to mamka neslyšela. No ale paní to jedná slyšela, jenže ta ho i viděla a šla akorát domů a viděla, že to je bílý auto. A ten manžel zase, ta sousedka viděla bílý auto a manžel zase viděl stříbrný auto. Takže se zase nemohli dohodnout, když byli tam u policajtu, když to tam vysvětlovala. Tak mamka prostě, tak ta paní zavolala policajty, no a samozřejmě mamka už mezi tím přiběhla s tím, oni se nějak seznámili pak s tím manželem na té nehodě, tak pak tam přiběhli, řešili to s policií nějak v 8:30. A teď vám sem střihnu to auto, takže se na to podívejte. No a každopádně takhle to nějak vypadá. A vlastně mamka teď dělala, takže to bylo nabouraný. Pak se 3/4 hodiny čekalo, než se najde to auto. Prostě úplně zmáčklý jak jste viděli tu fotku, tak tam prostě to auto, nebo mamce se to zmáčklo tak, že u spolujezdce, to byla strana spolujezdce, tak tam se blbě otevírají dveře, takže a zavírají, takže to bude trošku horší dneska, až tam bude nastupovat mamka kamarádka, zase úplně jiná, mamka těch kamarádek mám fakt hodně, takže tak, no. Takže prostě bude špatně nastupovat. A po 3/4 hodině jsme hledali, protože tam nebyla kamera, byla tam jenom jedna, ale to tam nedohlídla. Ta viděla poslední 3 auta, co jsme měli jako... Na nás stále 3 auta. No jenže to ty 3 auta ještě ta kamera nezahlídla, ale to 4. už jo. Takže nevěděli jsme ani to. A prostě ani jsme nemohli najít ani ten čas, protože tam ta kamera... Nevím, jakou tu zasměli kameru, ale měli tam kameru, že to jako živě, že to nemůžete vrátit zpátky, což nevím, co to bylo za kameru teda. No a pak se to auto nachytilo snaze. Nahoře na hlavní bylo vlastně dneska se tam má čistit komunikace. No a ostatní auta, jelikož už třeba jsou na dovolený nebo někam
ví, že už nikam s tím autem nepojedou, že prostě 14. budou doma, tak si to včera přeparkovali. No a to auto tam stálo skoro jako jediný a hned ho poznali, ale vlastně byla hlavní a to auto nešlo vidět vůbec, že je nabouraný. Jenže věděli, že to je Fabie a že to je stříbrný, protože oni to fakt viděli na těm kamerách. Ale prej, že pán nebo paní, nevím, kdo to řídil, nikomu ještě neřekla, povím vám víc možná na koncertě, tak prej vystoupil a podíval se, co udělal, rychle zavřel a ujel, takže mazec. Takže to nešlo vůbec vidět z hlavní, jenže jak policajti projížděli ty komunikace, protože to tam hlídají, tak už byli připravení, že ať zítra ví, jaký auto otáhnout. No tak mu dali, tak projížděli a viděli, že vzadu to má úplně nabouraný pravou stranu, ne levou, na kterou mamka, já si myslím, že když nacouvával, tak jsem myslel, že to bude levá a byla to pravá strana. No tak to, když jeli takhle ze spoda, tak tam je taková zatáčka, tak to tam viděli. Tak zaparkovali za ně, dali mu přední dopředu botičku, takže už má vlastně dva přestupky, že naboural mamce auto a že tam nemá co dělat. I když ještě ten den bych to konceptoval, protože dneska ráno tam čistil, myslím, že od 7, ale když má botičku, tak ho asi budou muset sundat a pak zavolá v 7 ráno nějak na policii, nevím, jak to vůbec celý probíhalo, řeknu mamce, protože za chvilku bude vyměňovat v jednu, bude vyměňovat auta za pracovní, z pracovního na naše prostě, tak to bude vyměňovat a uvidí, jestli tam já prej, že se podívá, jestli tam je vůbec, protože ráno tam ještě bylo. Takže nevím vůbec, jak to bylo. No a teď vám sem teda střihnu to auto, takže uvidíte, ale fakt já nevím, kdo to řídil. Já se fakt musím pak mamce zeptat. No nic, a my se vidíme na cestě, na koncert, a tady si užijte to auto. Je to fakt šílenec. Ale fakt jako to je nejhorší zážitek. To je poprvé, co mamka nenabourala Sanku, i když, bo to je poprvé, co ona nenabourala prostě. Řekneme to takhle jednoduše, než bych vysvětlovala, že nenabourala ona do něčeho, ale jako do zvíře, protože většinou mamka má smůlu, že bourá do srnek. To je její oblíbený. To bychom jim měli napsat do řidiče. No to je jedno. Já vám sem dám to auto. Takže my se vidíme na kontaktě s holkama. Čus. Nevím, co myslím. Ahoj, kdy, my vás zdravíme na víkendovém vlogu. Čau, Aďo. Ahoj. A my... Co je? My už jsme... Já jsem ji viděl. My jsme... My jsme už v Turnově. V penzionu. A jdeme za chvilku kam? Si prohlídnout. A vy? A vykoupat se v řece. Jo, a teď on tady hraje tuhle hudu. Chytré vědíře. A no prostě víkendový vlog. Takže... Takže tak... My jsme teda v Turnově, u Zrcadlová koza, je to strašně moc lidí. Pokud se vám to bude líbit, dejte tomu like. A odběr. A odběr. A vy jste už viděli hodně videí. Přesně tak, placák. No a zítra ještě uvidíte, protože dneska je sobota, tak ještě zítra něco uvidíte, doufám. Jo a bude každý den, bude... jako nechci říct denní vlog, ne. Nechci říct denní vlog. No to video. Ne, počkej. Ne jako denní vlog, ale prostě video z... Protože tady potom máme od pondělka, vlastně za příští týden v sobotu jedeme domů a od pondělka máme tábor, takže něco z toho vám taky ukážem. A každý den uvidíte, co jsme dneska dělali a tak dále, prostě to uvidíte všechno. Já, hej, a já fakt vypadám, kdybych měl rtěnku, voděj.
Znáš, kdo tam to vyjde, jak tam prostě mají takhle to, ty lízátka prostě. A takhle si vždycky berou ty sladkosti. To jste lidi možná už viděli, si myslím. Na TikToku nebo. No to je. A my se ozveme ještě dneska. Zítra. A zítra. Po zítře. A kdo nám přijede navštívit? No prostě. Ne, jako myslíš. Ne, nás? Koči, koči. Ne. Aděušku. Přijede nás přece navštívit babičky kamarád a on má vnoučata. Teď jako... Takže jako bydlet s náma. Tenhle, jako tenhle týden, nebo příští, tak přijede a nevím, co ještě budeme dělat. Ale mají auto, tak se asi nikam pojedeme podívat. Nebudu tady bydlet, prosím tě. Je nás 6 a jo, sakra. Protože teď to je pro 6 lidí, tam je madrace. Ještě gauč. Adelka má panandu, to jsou 2 místa, to jsou 4. Gauč a madrace, takže 6. No, ale já... My se vám ozvem ještě dneska, čau. Čau. I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go. Neděle a my je to poslední víkendový vlog, nebo jako poslední den víkendovýho vlogu. A my jedeme na vláčkem, takže vám ukážu úplně všechno. A nakonec na kánoji dneska nejdem, protože pršelo, je tady strašně mokro, jde to vidět. Tady prostě je taková střecha, my jsme tady, tam bydlíme. A tam bydlí další, jsou tady jen 2 apartmány, penziony a pak chatky. No všechno vám pak ukážu, čau. Do you miss me? Do you love me? Do you miss me? Do you love me? Do you miss me? Do you love me? Do you miss me?